Dobré ráno vám všem, přeji. Já jsem se teďkom před chvilinkou zbudila. Hned mi proběhlo hlavou, že mám dneska před televizi, takže jsem úplně natěšená, zároveň jsem trošku nervózní. No a jen abyste věděli, tak má přijet Česká televize Dčko, což je ten program pro děti. A mají mě natáčet do pořadu Wi-Fina, kde vlastně spolu děti skypujou a každý dítě má svoji rubriku. Má to být díl o youtuberech a že jsem prej byla prvotní volba. Já jsem se ptala, no tak to jsem musela být až na posledním místě jako v youtuberech, protože mám strašně malý počet odběratelů a tak. A oni, ne, vy jste právě byla naše první volba a já, ne, co? Já jsem strašně nadšená, že takhle vybrali hlavně mě. Budou tam teda všelijaký prej záběry od různých youtuberů a tak. Tak my jsme teďka byli nakoupit, aby jsme měli nějaký mňamky na stůl a zároveň i pro nás. No a teďko je 11:30, takže ještě půjdu něco poklidit, oblíknu se, namaluju se a ještě si asi přečtu otázky ze scénáře, aby jsem pak neodpovídala úplně na blind. Tak mi zatím uteklo strašně moc času a já jsem se pomalu nestihla ani namalovat, ale jsem namalovaná, dobrý, všechno jsem to stihla. Právě přijeli lidi ze štábu, myslela jsem, že tady budou tak dva lidi, ale dobrý, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, nevadí. Postupně dotočili a teď se jde ještě dotočit přepínání v těch Skypech, jak tam mají v tom pořadu vyfne, takže tak. No takže už jsme dotočili a teď už pomalu odcházejí, že jo? Jo. Jo. Už musíme jít, no bohužel. Takže my se loučíme, já ještě natočím, jak odcházejí. Bylo to úplně super a ještě natočím potom dojmy po točení. Takže teď tak už odjížděj, tak ahoj. Pocity a dojmy, no. Bylo to tak, že prostě jsem si sedla a už jsem mluvila a odpovídala. Nic se neopakovala, já myslela, že to budu moc říct třeba na dvakrát nebo na třikrát. Já jsem všechno řekla na poprvý, ale jakože to nechci říkat jakože nějak extra dobře, že jsem to řekla, to se nechci jako vychloubat. Naopak, právě že si myslím, že by bylo dobrý, kdybych to zopakovala. Nějak jsem to řekla, byla jsem teda úplně červená jak řetkev, že jo, protože jsem se hrozně styděla, ale doufám, že to bude dobrý. Bude se to vysílat 12. února v 17:50, takže pokud mě chcete vidět v televizi, tak si pusťte ČTDčko a uvidíte mě tam. Takže zase u dalšího videa a zatím ahojky! Ahoj, tady nocou fany Ani, vítej u dnešního... Ahoj, tady nocou fany Ani, vítej u dnešního videa a dnešní video bude takovej...